Ahoj, tygři jsou zase na cestě. Dostal jsem od jednoho odběratele odkaz na zajímavý článek a prosbu, jestli bych mohl ty údaje nějak ověřit. Článek se jmenuje Zazvonil zvonec a pohádkám o čisté elektromobilitě v EU je konec. Článek vyšel v Epoch Times, iDnes, Seznam Medium, všude možně na internetu. Článek jsem si přečetl. První věc, která mi přišla zajímavá, že je jako EU elektromobilita, že jako EU tu elektromobilitu tlačí. To není jenom v tomhle článku, je to i v jiných médiích. A je to taková myšlenka, že jako ta EU tu elektromobilitu tlačí, což pro mě by implikovalo, že ty ostatní země ji jako netlačí. A že to teda je něco, co má jenom EU. Jestli to je dobře nebo špatně, to teďka nebudu rozebírat, ale zaměříme se na to, dělá to ta EU, jo? Podíváme se, kolik je procent v EU elektromobilů. Já to zvětším. Ta křivka jde nahoru a nenaznačuje, jak někteří říkají, že ty elektromobily jako za rok skončí a že to jako je nějaká fáma. Ta křivka jde jako nahoru, má tvar v podstatě skoro jako exponenciála. Samozřejmě se nedá usuzovat nějaký budu jako příští průběh, jo? Ale je to zajímavý. To, co my chceme, je kolik těch procent elektromobilů je. Tady je 21,6 nových registrací jsou elektrické vozy. Jsou v tom i plug-in hybridy. Je otázka, jestli v tom jsou i hybridy, které nejsou plug-in. Ale řekněme 21,6 elektrické vozy. Jak jsou na tom země, které v EU nejsou? Začneme od severu, třeba Norsko. 82,4. Tady píšou 83, 90. Když chci ověřit si nějaký claim, nějaký tvrzení, tak já dneska, že jo, ve 21. století jdu na internet a snažím se najít informace z více zdrojů, které mi říkají různé věci. Protože já dokážu na jakýkoliv claim najít jeden článek, který něco říká, že to je nebo není. Jeden najdu, jo? Ale jde o to, jestli je víc článků, který ukazují na jednu stranu, ideálně nějak doložitelných. Martin Vaculík tomu říká vědecký konsenzus. Jo, můžu najít jeden článek o tom, že pivo je hrozně zdravý, nebo že víno je hrozně zdravý, ale když si udělám nějakou rešerši skrz tu lékařskou, v tomhle případě publikační činnost, tak většina článků se bude shodovat na tom, že ten alkohol není zdravý, jo, může mít nějaký přínosy, jsou menší množství studií, které ukazují, že to má nějaký částečný benefit, ale plošně jako to zdraví není a většina doktorů vám třeba nedoporučí jako nějaký pití ve větší množství. Stejným způsobem se podíváme na ty elektromobily. V Norsku je teda prostě přes 80% prodejů, jo, to neznamená auta na silnici, ale to, co se prodalo minulý rok, tak 80% byly elektromobily, nebo třeba i 90%. Norsko se ví, že elektromobilní země, já jsem to daleko první. Abych jako trošku tady rozjetřel diskuzi, pište do komentářů, co si o tom myslíte. Podíváme se třeba Indie. To by se neřeklo, že to je elektromobilní země. Zkusíme nějaký tady grafy, statista. Tady to jde dost nahoru, oni tady do toho počítají i mopedy, nebo jako dvoukola, two wheelers, dvoukola vozidla, three wheelers, tříkola, to nevím, co je, jsou vlastně nějaký ty rikši indický. A nás zajímají ta barva, která tady vidět, 1 300 000. Dobře, zkusíme hnedka ten Energy World. Oni jako samozřejmě ty jednostopí vozidla a autobusy jsou taky důležitý, ale my chceme porovnávat osobní auta. Tady jsou nějaké nárůsty o 34%, nějaký tisíce prodaných aut. Dobrý, tak zkusíme jenom images hledat. Nás zajímá stejně graf. Když to zvětším, to je předpoklad do roku 30. A v roce 2024 je teda nějaký nárůst. No, to je jako budoucí. Passenger cars, tady je to. A jsou tady, to je taky dobře do budoucna. To je equipment, to jsou nabíječky AC/DC. Podíváme se na počet registrací. Jsou nějaký asi města. Tady teda jsou vidět meziruční přírůstky 100%. Zdvojnásobení meziroční, to je ta exponenciála. A mají tam 1,74%. Všechny ty grafy šly nahoru. Asi nejpřesnější čísla a jsou za minulý rok. No, takže zase to jde exponenciálně nahoru. Zkusíme ještě nějakou zemi, která není EU. Čína. Čína není Evropská unie. To
Tohle je trošku starší graf, ten je z roku 21. Tohle bude pak zajímavější později. Zkusíme yearly podle let. Tak tady teda je jasně vidět, že určitě krachnou teďka ty elektromobily, jak možná někdo píše. Uvidíme, jak to bude příští rok, jo? Ale jako není tady vidět, že by to nějak jako klesalo. Furt to má docela exponenciální průběh. Na celém světě, jak jdou ty registrace? Registrace jsou zajímavý sledovat. Stáří vozového parku je v různých zemích různě dlouhý. V Česku třeba je zatím docela dlouhý. A trvá různou rychlostí, se ten vozový park v různých zemích obměňuje. Ty registrace taky vlastně některé země mají větší kupní sílu. Otázka je, že se do toho počítají třeba i dovozy z jiných zemí, ale nějak, jako je to statistika, kterou já mám snadno dostupnou, jo, to se sleduje. A i samozřejmě všichni výrobci se rádi pochlubí o tom, že ty auta vyrobili, ale ty by mohly být na sklad. Takže tohle je takový kompromis mezi tím data, který snadno seženeme, jsou ověřitelný, protože to státní agentura, že jo, dopravní inspektorát nebo někdo v té zemi takovej to zapisuje. Měly by ty data být nejprůhlednější a měly by přitom sledovat docela dobře, jak ty elektromobily si vedou. No, tak tady se podíváme. Plug-in hybridy a bateriové. Jo? Light vehicles zřejmě jsou osobní automobily a tady ta exponenciálna je úplně se láme. No, jako ty EV krachují, prostě konec elektromobility, jako světově krachují EVčka, příští rok už nebudou, jo, už všichni ví, že to k ničemu není. Lead China, tak ta to opravdu vede. USA jsme se nepodívali, na USA to taky není EU, jo, a přitom ten sloupeček USA dost roste, UK taky není EU, tady vypadá, že to strojnásobili, jo, a to jsou jenom data do roku 2020, jo, Jižní Korea taky tady jako strojnásobila z roku 19 do roku 20, tak zkusíme 2023. To jsou globální prodeje. Europe. Já nechci Evropu, já chci celý svět. Tohle jsou počty registrací od roku 16 do roku 22. Zase ta exponenciála, no. V těch datech nevidím, že by byl konec, že by to klesalo. Jo, bohužel nemůžu. Tady panu Smutnému teda, on nepředložil žádný data a dokud je nepředloží, tak já mu nebudu věřit. Jo, já nevidím tady důvod, proč by on tohle to měl tvrdit. To je ten první claim, že to EU tlačí. Můžeme ještě jako dál hledat, tady vidíte, že grafů tady je obrovské množství, ale prostě není objektivně to tak, že by to tlačila jenom EU. Jo, tlačí to všechny země světa, nebo tlačí. Ty elektromobily se prodávají ve všech zemích světa. Jo, není to specifický. Dokonce i ta EU by se dalo říct, že jako je pozadu za některýma zeměma, vys třeba ta Čína, jo, kde teda ano, opravdu tam to jako ten stát taky tlačí. Jo, ale jak je možné, že teda všechny země na světě ty elektromobily tlačí? Proč jako to tak je? Jo, dokonce v některých zemích stát založí automobilku, která dělá čistě bateriový elektrický vozy. Jo, proč jako to tak je? Jo, proč ty země všechny na světě to chtějí? To já takhle tady říct nemůžu, jo, nemám k tomu tady žádný jako čísla. Každá země si to nějakým způsobem vykládá, mluví o nějakých přínosech, ať už ekonomických nebo ekologických, ale dělají to všechny země, všichni to chtějí. Jo? Tak pojďme jako Česko nebejt pozadu. Ne, když nám tady utíká vlak. Takhle to bylo, když se zaváděl internet, ne? Země se chlubily, která má rychlejší připojení do globální páteře, která má větší penetraci mezi domácnostma. Taky jako všichni chtěli ty rozvody mít, že jo, tu infrastrukturu chtěli mít. Tak to tak prostě je, že ta ekonomika jako postupuje dopředu, je nějaký objev novej, který nějak jako víceméně funguje, tady exponenciálně to stoupá, takže to všichni chtějí. Další zajímavé tvrzení, že se musí započítat celý životní cyklus. Tady pan Smutný to prezentuje jako nový objev. Tak kdo se v elektromobilitě pohybuje, to je téma, který není nový. Elektroleda o tom mluví několik let. Videa Elektroleda doporučuji, jsou velmi kvalitní. Výpočty tam předvádí o tom, jak dlouhý ten cyklus má být. Já trošku přeskočím, protože on se k tomu pan Smutný vrací tady u ČVUT studie. Tady je delší text té jejich studie a jsou tady vykopírované nějaké obrázky z toho Green NCAPu. To vypadá, že to je přeložen. Tak se na to podíváme. Jo? Životní cyklus, který se sestává z výroby zbytku auta bez baterie, to je ta hnědá, žlutá je výroba té baterie, kterou teda mají
jenom plug-in hybrid malou baterku, bateriové elektrické vozidlo má velkou baterku, má tady CNG, zážehový a diesel, počítá emise z výfuk, který zase ale ty elektromobily, čistě elektromobily nemá, jo, má i ten plug-in hybrid, dodávka paliva. Nevím přesně, jaká je tady metodika. Tady se mluví o tom, že ta baterie se třeba vyrábí z Číně s nějakou ekvivalentem CO2. Tyhle ty údaje záleží na zemi, kde se to vyrábí, a země, které mají čistší energetiku, tak ten CO2 ekvivalent bude u nich nižší. Každá země ten energetický mix se snaží zlepšovat, to bude klesat, ta ekologická zátěž. Takže to jako je dobře pro všechny, jo, samozřejmě CO2 jako nechceme vypouštět, víc než je nutný, takže super. No a když se na ty data podívám, tak jako nejmenší sloupeček má to bateriový auto. Pan Smutný tam tvrdí, že nejsou ekologický ty baterový elektromobily, a sám uvádí odkaz na studii, která ukazuje, že jsou ekologický. Je to teda ten životní cyklus, ano, souhlasím, je potřeba zahrnout nejenom výrobu auta, ale výrobu i té baterie, výrobu té energie. V Česku je 50% toho energetického mixu fosilního, v létě třeba je jenom 46% toho mixu fosilního, jo, v zimě, teďka třeba dneska nesvítí, teď je přesně 50,05. Podíváme se konec konců na ně. Electricity Maps. To je krásná aplikace, kde vidíte, jak ten energetický mix jde. Jo, a teďka my máme přesně 50% nízkoemisních. Polsko, který zmiňoval, tak má jenom 26% nízkoemisních. Když se na to podívám ve dne, kdy hodně svítí, tak ty údaje budou ve všech zemích jako lepší. Jo, a budou o to lepší, o kolik víc tam mají těch obnovitelných zdrojů fotovoltaických. Vítr zase záleží na nějakým foukání. Tady vidíte i, jakým směrem jde tok energie. Jo, že Švédsko exportuje. Jo, my importujeme z Polska, posíláme to dál do Rakouska. Tam ty toky, to se taky mění. Jo. Ty toky asi nejsou důležitý, důležitá je ta primární výroba. Takže ano, ty údaje o tom fosilním procentu má pan Smutný správně. A já teda jako souhlasím s jeho daty. Podobných grafů zase můžu najít spoustu na internetu o tom, jak ty emise jsou. Různé studie to počítají jinak. Najdete i studie, které říkají, že ten bateriový prostě je o hodně horší. Ale víc najdete těch studií, které jsou takhle podobné. No. Další graf, výpočet ČVUT. Tady vychází elektrický hůř než CNG, ale stejně vychází ty spalováky hůř. Nevím, jak si to pan Smutný vysvětluje. Vývoj emisí CO2 v závislosti na ujetých kilometrech. On počítá energetický mix Německa a dobíjení teda bez domácí fotovoltaiky. A ten elektromobil mu vychází, že špinavější než diesel. A co to je energetický mix Německa? V jakém roce se to počítalo? Tady oni myslí to, že když se to vozidlo provozuje v zemi, kde je téměř 100% čistá energie, jako třeba to Norsko, tak že to je po 45 tisících, řekněme teda ten třeba 2 roky při průměrném nájezdu českým, že se to elektromobil začne být už ekologičtější, a v tom Německu je to až po nějakých 200 tisících kilometrech. Na tohle se můžeme ještě podívat teda jinde, protože mně se zdá těch 200 tisíc, že hodně. To je číslo, který tam pan Smutný v té studii zmiňuje. Zkusíme EV Life Cycle. Jsou to nějaký pěkný grafy. To je spíš podobný tomu prvnímu grafu, kde tady mají různý auta. Tesla Model 3. Tady mají asi konvenční energetický zdroj a tady mají asi ty renewables, jako 100% teda renewables, jo, což málo kdo má. Ten, kdo má fotovoltaiku a nejezdí s tím autem tolik přes den, má třeba home office nebo má směny, tak může hodně nabíjet, ale jenom polovinu roku třeba nebo 8 měsíců v roce, jo, podle toho, kolik najezdí. Ale stejně tady ty emise třeba u té Tesly jako vychází nízko. Tohle jsou nějaký americký státy, ale annual není asi celý life cycle. Já chci hezký grafy. Jo, tady máme ten life cycle ještě vidět. Jo, a potom je nějaký dismantling, jako rozebrání na konci, šrotování. Tak tady mohly být pěkný grafy. Ano, tady vychází ty elektrický nejmenší emise.
a při výrobě materiálů, baterový elektromobily, že mají o nějakou čtvrtinu jenom ty emise horší. Je otázka, kde dochází k té výrobě, nebo jak to počítají, ale vychází to jim tady elektromobily jako nejlíp. Baterový elektromobil Nissan Leaf vede v různých zemích. Jo, to se v tom Německu je to vlastně nejhorší, když vemu průměr EU, a to ještě zvětším, když vemu průměr EU, tak je ta situace lepší. A taková Francie nebo Norsko, tak tam ten elektromobil je na tom výrazně emisně líp než konvenční auto, kde teda mají nějaký průměrný evropský auto a Toyota Prius. To se dá, všecko takhle se dá vrtat v těch datech dál a dál. Tady zase podle stáří aut a mají tady Indie, Čína, USA a Evropa a vychází jim všude zase ty elektromobily, že mají menší emise. Tady je další tabulka, kde je spotřeba energie podle hmotnosti auta. Malý, lehký Fiat 500e bateriový a Ford Mustang 2,15 tuny. Už jako luxusnější auto, řekněme, i když jsou i těžší auta. A stejně tady porovnává Škoda Octavia kombi 2.0 TDI, oblíbená. Tady vychází třeba, že ta Škodovka, která váží 1430 kg, je emisně na tom líp než ten Ford Mustang Mach-E. Nevidím tady, že by byl ten elektromobil horší než ty spalováky. Jo, různé grafy ukazují různé hodnoty podle toho, co vypočítávají nebo v jaký zemi ten energetický mix uvažují. Ještě taky není tady řečený, jak dlouhý ten životní cyklus je. Pan Smutný tam píše o 15 letech, což je průměrný stáří aut teď v Česku aktuálně. V některých těch grafech tam už bylo vidět, že to je po 50 tisících. Jo? Elektrolyt mluví o nějakých 70 tisících, že to je v Česku, když nemáte fotovoltaiku. Takže ty údaje se liší od sebe, ale nenašel jsem žádný údaj, kde by elektromobil vycházel v celkovém životním cyklu horší než spalovák. Jediný teda, kde by se to mohlo možná lišit, kdyby si dal fakt velký elektromobil, těžký, a proti tomu dal malou, lehkou oktávku. Ale tak to dá si rozum, že to auto, který váží o půlku víc, jako bude vždycky náročnější i na ty materiály, i bude mít větší spotřebu. Nejlepší data posílá sám pan Smutný. A má tady i recyklaci, to je ten sloupeček, který jde pod nulou. Tu recyklaci tady počítají. Dostávám se k dalšímu bodu. Recyklace baterií. Tady píše, že ta efektivní a cenově dostupná recyklace baterií neexistuje, tak tady má pravdu, že neexistuje ta recyklace baterií ve velké míře. Ten důvod je ten, že nejsou ty baterie zatím k recyklaci, protože oni se pořád používají. Podíváme se třeba na Second Life EV Batteries. Najdeme tady firmy, které se živí tím, že rozeberou tu baterku třeba z bouraného auta nebo z auta, který zrezlo, nebo část baterie se jako poškodila a nebo měla nějakou výrobní vadu. Jo, taky jsou baterie, které jsou úplně nový, jsou nikdy nejetý, neprojdou přetlakovou zkouškou. Rozeberou se z toho moduly, otestují se samostatně ty moduly a staví se z toho z takovýhle baterky. Electrodet jí má u sebe doma a možná budete mít jednou i vy. Jo, takže teď to funguje tak, že ty baterky se prostě dál používají. Samozřejmě je možný tu baterii vyměnit nějakou část jenom těch modulů a dát to zpátky do auta nějakého, který už třeba má hodně na to a už tu degradaci má moc velkou. Nebo taky repasované baterie se dávají, když ta baterie selže. Jo. Tady jsou nějaký čísla. Utility scale je v rozsahu poskytovatele elektřiny. Poptávka po second life bateriích, které jsou jako ve velkém množství v gigawatt hodinách za rok, tak jak to může použít nějaký výrobce nebo distributor energie. V roce 2020 tady bylo 1 gigawatt hodina, v roce 2025 se čeká 15 gigawatt hodin, to už se dá odhadnout, to je příští rok, a v roce 2030 nám to tady takhle vyskočí. A ten důvod je ten, že ty baterie jako budou
Jo, nevyplatí se vyrábět tady pro ty účely baterky úplně nový. Třeba Tesla to dělá, ale málo kdo má tak dobrou cenu na tu výrobu. A tady geografie, tak v roce 2025 se očeká, že bude většina v USA a zbytek světa je možná pak dožene v roce 2030. Zkusíme ještě nějaký další data. Tyhle firma, co to nabízí. Tady je počet cyklů. Jo, po 900 cyklech se to dá použít místo auta nějakým úložišti, nějaký domácnosti nebo pro vyrovnávání nějakých větrných elektráren, jako výkyvu jejich výrobních. Tak 900 cyklů, to vypadá, že to je málo, že jo? Tak si pustíme kalkulačku. Elektromobil běžně na ten jeden cyklus ujede 500 km. Jo, takže po 500 000 kilometrů, který auto to ujede, jo, než zrezne, nebo bude morálně zastaralý. Místo 500 kilometrů ujede jenom 400. S tím autem jezdil 10 let, pak ho měl 10 let manželka, babička, někdo s tím jako jezdil míň, už jako použitý auto a už to je úplně zrezlý celý, už to nedostane technickou kvůli prorezlý karosérii, jo? A je to třeba 20 let starý auto. Tak takhle je to s tou životností. Jo? Můžu dál hledat další informace, tady nějaký video, to si nechci pouštět. Tady je popisovaný nějaký supply chain, jako dodavatelský řetězec toho, jak to bude fungovat. A tady ukazuje, jaký množství baterií bude k dispozici. Jo, oni ty baterky musí v těch autech se unavit, aby pak byly za levnější cenu dostupný. Chcete na to dál koukat, ještě mám dál jako hledat další hodinu, tady klidně můžu. Jo? Ale teda pan Smutný tady nemá žádný graf, žádný data, žádný odkaz. Ještě všimli jste si, že já to hledám v anglicky psaných webech. Důvod je ten, že já anglicky umím plyně, takže mě to ani nepřijde, proč bych to měl hledat česky. A ono těch českých informací je menší množství na internetu a je větší procento těch informací nedůvěryhodných. Bohatá část nemusí řešit reci. To je smyšlenka, tady k tomu není žádný zdroj. Zcela bez pozornosti velkých médií tady přinesl video kanál Rakouského listu. Tak se na to podíváme. Hele, už mi to hraje, předtím mi to nehrálo. Tady, jo, tady jsou nějaké informace. Dokážu to pauznout, abych tam neměl reklamu. Dokážu tam něco přečíst. Lehké topné oleje, kerosin, to jsou nějaké druhy paliv. O tom pan Smutný tam mluvil, že tam jsou nějaký druhy paliv a o tom, že ty elektromobily, že z toho vychází nejhůř. A že tady paní politická, že s tím má nějaký problémy. Tady je pak paywall dál. Tak tady k tomu já se nedostanu. Zkusíme tabulka emisí dle zdrojů. Co by ti mohl myslet? Dle zdrojů energie, nebo jako energie pro auta, pro pohon? Nejlépe prý vychází tradiční spalovací auta. Tak se podíváme na by transport type. Jo, emise podle druhu dopravy. Our World in Data je dobrá stránka. Tady máme něco jiného teda. Tady vychází, že globální celosvětové emise z dopravy jsou ze 45% osobní doprava. Tady je vidět, že by bylo dobré zapracovat na těch elektromobilech osobních, protože máme největší sousto. Tady s tím, jo, když uděláme 10% elektromobilů, tak odstraníme nejvíc emisí. Pak je tady silniční doprava nákladní, takže kamiony a dodávky 30% a železnice 1%. Jo, ta železnice je, jednak je teda dost elektrifikovaná a jednak je velmi účinná, protože ten valivý odpor na kolejích je velmi malý. Taky teda ty koleje jsou velmi nákladný na postavení, na zbudování, protože si musí udělat terénní úpravy. Ty mašiny nejezdí tolik do kopce, musí mít určitý poloměr zatáček, mnohem větší než auto. Takže jako tam je drahá ta vstupní investice,
ale ta doprava je velmi ekonomická, taky jste viděli určitě, že mašina za ní je 30 vagónů plně naložených. Jo? To by nikdy takhle silniční auto neutáhlo. A letecká doprava je 11%, z toho většina jsou osobní lety. Jo, takže pokud chceme ty emise zmenšit, tak musíme hlavně ty osobní auta a pak i ty nákladní silniční auta taky. My chceme vidět, kolik dělá emisí jako elektromobil vůči spalováku. Tohle je tabulka, která už je asi pro nás lepší. Elektrické auto, on tam pan Kutný psal, že je druhý nejhorší. Tak já tady vidím, že je sedmý nejlepší. Čím je větší ta trubička, tak tím víc emisí. Jo, tady je to v gramech CO2 ekvivalentu za 1 kilometr na jednoho cestujícího. Letadla tady jsou domestic flights, jsou vnitrostátní lety. Je tady, ta letecká doprava vystupuje hodně výrazně emisně, protože oni započítají to, že ta emise k ní dochází ve vysoké výšce, takže ty emise jdou rovnou do té atmosféry, nemusí to stoupat dlouhou dobu. Jo, ale dieselové a benzínové auta jsou na tom v podstatě stejně. Krátké lety, mezinárodní lety, jako letecký dopravě tolik nerozumím, ale rozumím tomu, že to elektrický auto je prostě úspornější než plug-in hybrid, úspornější než autobus, jo, úspornější než všechny letadla, nebo než dieselový a nebo benzínový auta. A jediné, co je emisně úspornější než elektrický auto, jsou vlaky, tramvaje, metro, takže a samozřejmě chůze pěšky a na kole tak je nula. Jo? To jsou ale, tady se zřejmě počítá jenom emise, které jsou už během toho provozu. Nejsou zahrnutý emise při výrobě toho dopravního prostředku. A otázka, jestli by tam se měl zahrnout výroba všech silnic na světě pro ty silniční vozidla a letišť pro ty letadla a železnic pro ty vlaky, to je otázka. Ale ten life cycle jsme už probírali. Zkusíme ještě něco jiného. Tohle je zase graf, kde nám ukazuje, že osobní automobilová doprava a dodávková teda tady je zase nejvíc. Tak americká Environmental Protection Agency, americké ministerstvo životního prostředí, bychom řekli, tak to jsou emise ve Spojených státech. Light duty vehicles, to ty osobní auta. Medium and heavy, jo, střední a těžká doprava. Jo. Kdo chce, může si to ověřit. Jsou to údaje ministerstva, jo, takže to není něco, že by si někdo vymyslel. To ministerstvo to muselo prezentovat a muselo to doložit. Když zajdeme na obrázky, aniž bych to musel rozklikávat spoustu těch článků, spoustu těch obrázků, jo, to jsou ty samé data, ale v jiný grafice, pozor na to. Jo, může se stát, že oni vemou to, co jsem ukazoval před chvilkou a dají tam k tomu hezčí obrázek, takže ty data pak vypadají úplně stejně. To my zase takhle nechceme. Pak jsou zajímavé taky historické pohledy, jo, kde v roce 70 to mělo nějaký průběh a v roce 2010 to mělo nějaký průběh, pak se zavedly nějaké euronormy a šlo to dolů. Těch dat je strašné množství, stačí je akorát interpretovat a umět je najít. Jestli znáte nějaký dobrý video, který o tomhle pojednává, tak mi napište, jak se to najde. Ale nedávejte prosím do komentářů YouTube ten odkaz, protože YouTube, když vidí odkaz, tak ten komentář celý smaže a já nevím, jak se tohle dá vypnout. Jo, není to nějaký nastavení v administraci toho YouTube kanálu, prostě odkazy, když je nedávám já, tak zmizí. Nemá to pro vás nějaký postih, že by vás jako vyřadili z YouTube, ale prostě ty odkazy jako kdyby se to nenapsali. Nevím, proč to takhle je, jestli to je kvůli nějakým jako strachu z virů, nebo když ten odkaz směřuje mimo YouTube, tak YouTube to jako nechce, nevím, důvod. Ale pokud mi odkaz nepošlete, ale když mi napíšete, co mám dát do Google, já se na to moc rád podívám. Tady píše začátek konce slepé sázky na elektromobilitu. Můžeme se podívat na ty ceny, jak vývoje, tak výroby, pořízení a provozu. Už na to je hodně videí udělaných, ale viděli jste počty elektromobilů, který stoupají ve všech zemích světa. Takže nemůžu říct, že to je slepá sázka,
A když by ty náklady byly tak astronomický, tak by si to asi ty země jako Indie nemohly dovolit. Indie je nejpočetnější země světa, ale není nejbohatší. Tady to jsem, tohle jsem už říkal. Perla v koruně zelené ideologie. Na to nemám co říct, to se nedá vygooglit. Pak tady jsou nějaký politický události, který já nesleduju a nemůžu se k tomu nějak vyjádřit. Tak by mě třeba zajímalo v komentáři, když mi k tomu něco napíšete. Ale úplně jako mě ty politici tak jako nezajímají. Mě spíš zajímají inženýři, konstruktéři a projektanti. Tak mi to možná nepište. Tak tvrdě prosazované, dotované elektroauta. Jo, tak to jsme tady ukazovali, že všechny země ty elektroauta mají. Timmermans neznám. Umetlo aktivně cestu. Jo, tady evropský hajný síkela. K čemu se můžu vyjádřit zákaz těch spalovacích aut? Euronorma, Euro 7, byla okleštěná, ty požadavky se zmenšily. Já myslím, že to je dobře, že to není potřeba nakazovat. Každý, kdo se podívá na libovolný grafik, který jsem tady ukazoval, tak vidí, že celý svět v těch elektromobilech je hodně rozjetej, ty registrace tak jdou hodně nahoru, takže jestli EU něco zakáže nebo nezakáže, tak jako je jedno. Objem automobilů, který jsou na evropském trhu versus zbytek světa, tak ta EU není jako nějaká automobilová velmoc, co se týče spotřeby. Podle kontinentu třeba v Americe 710 vozidel, teď je otázka, jsou to osobní vozidla, jo? Na 1000 lidí, v Evropě 500, v Jižní Americe 200, tak to zkusíme rozkliknout, hezký obrázky, ale to samé, co tady máme. Mě by zajímala v Asii 140, takže tady by to naznačovalo, že v Severní Americe je nejvíc vozidel na počet obyvatel. Kdyby se museli dát do nějakého porovnání s počtem obyvatel, to jsou ty samé údaje asi, Wikipedie, tak tady je počet automobilů, jo. V Číně 336 milionů aut, v USA 300 milionů aut, v Brazílii 100 milionů aut. A pak můžeme sčítat jako ty evropské země, no ale myslím si, že ty evropské země těch 300 milionů dohromady nedají. Takže to, co Evropská unie zakáže nebo přikáže nebo povolí, jako nehraje nějakou roli. A jestli to ekonomicky nás znevýhodní, to, že bychom neprodávali ty elektromobily, to já říct neumím, že tady byla vykopnuta, zase se k tomu nemůžu vyjádřit, politice se nevěnuju. Další snahou politiku je nějakým způsobem zbrzdit obrovský nástup Číny v elektromobilitě, takže přiznává, že ta Čína v elektromobilitě jde nahoru. Čína má hodně těch dotací a podpor. Podívejte se na výborný video o Číně, který dělá Martin z nejrychlejší Tesla.cz. On tam teďka byl a dlouhodobě se o tu Čínu zajímá a má ty videa moc pěkný a jsou teda trošku jako smutný, ale podívejte se na ně, jestli vás to zajímá. Co se týče dotací, mi přijde hrozně zajímavý, že Francie třeba má dotace docela štědrý, má je pro obyčejný lidi a má je nasměrovaný k těm méně majetným, respektive ty dotace se vztahují pouze na ty elektromobily, které jsou levné. Ty luxusní na ty dotace není. To mi přijde jako dobrý opatření. Většinou si ty levnější auta kupují lidi, kteří tolik peněz nemají. A důležitý je, že ta dotace je pouze na auta, které jsou vyrobené ve Francii nebo možná ještě v sousedních zemích. Takže se nestaví na ty čínský auta. Z evropských peněz podporujeme evropské automobilky, které vyrábí auta tady v Evropě. Jo. Nebo pokud by jsme podporovali bez ohledu značky auta na to, které jsou vyrobené třeba u nás, tak by se to vztahovalo třeba i na Hyundai, která vyrábí v Česku hodně elektromobilů, ale pořád zaměstnává český dělníky, ty, který dostávají výplatu a by to pěkně fungovalo. Jo, ty dotace česká pouze pro podnikatele mi vůbec nedává smysl a ještě ta cena těch dotovaných elektromobilů může být až snad 1,5 milionu, což jako nevede k tomu, že by ty elektromobily byly levnější nebo dostupnější pro normální lidi. To si nemyslím, že je dobrá dotace. Navíc ještě furt není spuštěná. Jo? Evropské automobilky nedokáží vyvinout a vyrobit ten dostupný vůz. Ano, nedokážou, je to jejich velký problém. Porovnejte si, co vám nabízí za milion Škodovka nebo koncern, co vám nabízí za milion Tesla, jaký to má technologie. Porovnejte ne
prémiovost a vyladěnost podvozku a inovativní design a jak tomu říkají, jako dynamické rysy, ale porovnejte to, co je u elektromobilů důležitý. Rychlost nabíjení, efektivita, spotřeba, dojezd. Jo, to jsou dvě takové nejdůležitější. Můžete porovnat bezpečnost, Tesla má nejvyšší bezpečnost. A můžete porovnat prodeje, protože Tesla Model Y je nejprodávanější auto na světě, vyhrálo i nad spalováky. Někteří lidi mi to nevěří, tak se na to podíváme. V roce 2022 to byla Toyota Corolla. A když se dáme 2023, tak zjistíme, že to byla Tesla, která překonala Toyotu, jak RAV4, tak Corollu. Takže můžu zase dát jiný data. Tak tady máme 1,06 milionů. Jo, tady je 1,23 milionů. Ty data se můžou lišit podle toho, kdy je sebrali nebo od kdy berou ten rok. Některá automobilka třeba udává, že ty auta se zaregistrovaly na dealera, na autosalon, anebo kdy jsou přepsány na toho majitele, který už po česku bychom řekli, jako má na to vystavené ty značky. Jo, jestli jsou auta na značkách, nebo jenom jako auta odeslaný z továrny někam, nebo realizované objednávky, taky třeba může být indika jako nějaký číslo, který ale ty auta třeba, když jedou z té Koreje, tak třeba jedou 2 měsíce, jo, nebo měsíc. Takže tam se to může lišit, ty data. Ale je to tak prostě, že ta Tesla je nejprodávanější a ty spalováky prostě nejsou nejprodávanější, no. A můžeme se bavit o tom, proč. Nedá se to úplně takhle vygooglovat jednoznačně, ale ty registrace, ty prostě jsou daný. O tom se nemusíme bavit. To, že produkuje koncern nesmyslně velká, drahá, dvoutunová monstra, ano. Ano, produkuje koncern, nevím, proč to koncern dělá. Nebo evropské automobilky, jo, on to není jenom koncern. Tak a celý koncept násilně, tohle je zase celý blbost. Evropská unie nějakým způsobem podporuje elektromobily, nevím, jestli dobře nebo špatně, ale zaostává za tím zbytkem toho světa. Takže můžeme říct třeba, že podporuje jako špatně, že jako málo tlačí třeba ta Evropská unie na to, jo, nebo dává malý pobídky, nebo co. Tady jde o to, že auta jsou pro nás, jako Evropskou unii, i jako zejména Česko, tak jsou velký procento našeho blahobytu. A když nebudeme vyrábět auta, které se prodávají úspěšně, tak ten blahobyt nebudeme mít. Přijdeme o něj. Ty automobilky zkrachou, lidi, kteří pro ně dělají, nebudou mít práci. Nevím, jakou si najdou. Budou to mít určitě složitý. Tak by stalo za to nějakým způsobem podporovat ty naše firmy, aby vyráběly takový auta, který by se daly prodat. Že se staví nějaká baterkárna, to je možné. Obří problémy evropského autoprůmyslu s elektromobilitou. Ano, mají problém to prodat. Jo, je to drahý, je to zastaralý, má to pomalý nabíjení, má to malou efektivitu, čili vysokou spotřebu, takže jednak teda ty provozní náklady jsou větší, protože elektřina přece jenom je drahá. Emisně je to horší, protože ne všechna elektřina je zelená. Pak je i malý dojezd. Zachrání se to vysokou baterkou, takže to je ještě dražší, je to ještě ekologicky horší, je to celý jako špatně. Tak, no tady to je 10% HDP, čtvrtinu exportu, 13 milionů zaměstnanců v EU. To není chyba elektromobility, že tohle klesá. Jo, ani to není chyba, jako, že by Evropská unie jí tlačila, jestli tak toho, že jí tlačí málo. Nejzelenější automobil je hybridní Toyota se spalovacím motorem. Na to se podíváme. Novinky CZ. Greener Cars. To je nějaký green score. Moje Hyundai Kona Electric je osmá. Proč jim to takhle vyšlo? Jsou to vozidla na trhu ve Spojených státech a jsou to osobní auta. Life Cycle Assessment. Jo, zase ten životní cyklus. Používá k výpočtu i elektřinu pro pohon a těžbu a zpracování nerostných kovů pro baterie. Tak metodologie. Oni hodnotí to auto podle emisí z výfuku, podle certifikace, spotřebu, podle EPA testovacích cyklů. My máme v Evropě jiný standardy, ty čísla vychází trošku jinak, ale jsou nějakým způsobem porovnatelný. Počítají hmotnost baterie a složení té baterie. Rozumím tomu, proč
používají emisní tabulky, které se sestavují v laboratoři, ale ten postup je nějakým způsobem standardizovaný a kontrolovaný. Prochází tím všechny auta. Spotřeba podle certifikace zase je navzájem porovnatelná, i když třeba někdo jezdí za větší spotřebu, někdo může jezdit za menší, dobře, porovnáme to. Ale proč do toho počítá hmotnost vozidla a hmotnost baterie? No, když do toho počítá hmotnost baterie, tak auta, které baterie nemají, tak dostanou automaticky lepší skóre. A už se dostáváme k tomu, že ta studie je udělaná tak, aby ty baterkáče tam vyšly nejhůř. Oni dostanou trestní body za to, že mají baterku. Prostě, protože ji mají, tak mají trestní body. Jo? Vzoreček, který k tomu výpočtu použili tady, nemají. Zkusíme najít k tomu nějaký, jak bych řekl, konkurenční data, konkurenční tabulku. Oni tady mluví o tom, že to je nějaký skóre, který teda vypočítali, no, tak já tady tomu nemůžu tohleto skritizovat, protože to skóre já nevím, jak vypočítali, ale naopak já jim nemusím věřit, protože to skóre, prostě oni řekli, že Prius má prostě nejlepší to skóre, jo. Když bych to chtěl ověřit nějak jinak a ne podle skóre, ale podle toho, jak to auto opravdu je zelený, dostanu zelenou barvu, super zelený. To jsou ty samé data, jo, stejný pořadí a je tady stejný zdroj. To je pořád von. To je ten samý článek, vypadá to podobně, ale jsou tam trošku jiný data, ale taky jsou první hybridy. Zase to je nějaký skóre. Vypadá to hodně podobně, to budou ty samé data, ale třeba ta jiný rok. Pojďme nehodnotit auta podle toho, jestli jsou zelený nebo modrý nebo žlutý. Musíme vzít nějakou konkrétní metriku, která se dá měřit, jo? Třeba ten CO2. A tak se dostaneme k tomu life cyclu. Jo? Protože podle spotřeby jako výfukových emisí elektromobil vždycky vyhraje, protože výfuk nemá. Jo? Musíme to zahrnout tu výrobu a přepravu a zpracování a rafinaci paliva nebo ty elektřiny a tam stejně elektromobil vyhraje. Protože i když máme 50% mix fosilní, tak ten elektromobil, protože má větší účinnost, tak spotřebuje mnohem míň toho paliva. Elektromobily, když by jezdili na benzín, ale měli by tu samou účinnost, tak by jezdili třeba za 1,5 litru, jo, oproti nějakým 5, nemluvě o 7. A když jsem počítal toho opravdu i výrobu té baterie a celého toho auta. Všechny studie se shodou na tom, že když to auto je vyrobený, tak ten elektromobil prostě je emisně náročnější. I energeticky to vlastně z toho jsou ty emise. Jo? A všechny studie, co jsem měl, tak vždycky to auto po nějaké době je emisně na tom líp. Liší se doba, za jakou to bude, podle různých výpočtů, ale i taky podle toho, ve který zemi to je. Takže tady 71 zelených bodů versus 64 zelených bodů, prostě já věřit jim nebudu. Jo? Když mi nepředloží nějaký výpočty, já prostě nebudu to brát. Stejně jako nebudu brát tady pana Smutného, který žádný výpočty moc nepředložil. Jo? Odkazy, který tady měl, tak z půlky navíc ještě protiřečili tomu, co on tvrdí. Doplním to akorát tím, že budou volby do Evropského parlamentu. Přijďte k volbám, informujte se o těch kandidátech, o jejich politických stranách, o tom, jaký mají stanoviska a běžte volit. Děkuji vám za sledování videa a že jste to vydrželi až sem. Na kanálu Tygři na cestě děláme videa o elektromobilitě, zelené energii a cestování. A budeme moc rádi, když nám dáte like, nějaký komentář o tom, co byste chtěli dál slyšet, co vás zajímá nebo co máme zlepšit. A dejte nám určitě odběr, aby vám neutekly naše další videa. Taky nás to podpoří, protože YouTube algoritmus uvidí, že vás ty videa zajímají a bude upřednostňovat výsledky vyhledávání.